V minulosti jsem se už věnoval hrám, které vyjdou exkluzivně pro PSVR 2. Za tu dobu se k těmto titulům přidalo i Gran Turismo 7, které bude mít VR podporu. Nicméně dnes bych se rád podíval na hry pro PSVR 2, které už známe. Tím mám na mysli hry, které jsme měli možnost zahrát si už v jiných VR headsetech. Kromě PC VR titulů, tu budou i tituly, které byly doposud exkluzivně jen pro Quest 2. Dobrou zprávou pak je, že všechny tyto hry si budete moct zahrát hned v den vydání PSVR 2. A teď už se pojďme podívat, na jaké hry se vlastně můžeme těšit. Kajak VR Mirage patří k mým nejoblíbenějším zážitkovým hrám ve virtuální realitě. Sám jsem si vyrobil i provizorní pádlo, abych se co nejvíce vcítil do role vodáka, který se na kajaku dostane do spousty nádherných lokací. Tato hra vyšla pro PC VR a jsem moc rád, že míří i na PSVR 2. Předplatitelé PS Plus získají u předobjednávky 15% slevu. Další hra, u které členové PS Plus získají slevu, tentokrát 10%. Tím je Townsman VR, velmi dobře zpracovaná strategická hra, kde se ujmete role boha. Ten bude řídit své lidičky z vrchu, přiřazovat jim profese, občas pro ně udělá nějaký ten zázrak, kdy kampaň vás postupně seznámí s ovládáním. Já sám jsem si tuto hru užil a na PC VR mě stále čeká její dohrání. Jestli jsou vám strategické hry ve VR blízké, pak tuto byste neměli minout. Oba díly MOS se podívají na PSVR 2 ve vylepšené grafice. Zatímco oba díly vyšly pro první generaci PSVR, verze pro PSVR 2 bude mít vylepšenou grafiku. Osobně musím říct, že tvůrci z PolyArk všem ukázali, jak se mají dělat zábavné skákačky se silným příběhem. Jestli jste tuto hru nehráli, vřele doporučuji. Jestli vás zajímá, jak se mi líbil druhý a nebo první díl, můžete se teď prokliknout na jednu z těchto recenzí. Cities VR trpělo velkým grafickým downgradem, a to když vyšlo jako exkluzivní titul pro Quest 2. Ano, hráči na PC se ho vůbec nedočkali a sám musím říct, že mě tato hra zklamala. Ovládání nebylo intuitivní a grafika, no, můžete vidět z videa. Nicméně věřím, že se tvůrci ze svého neúspěchu poučili a na PSVR 2 vyjde hra lépe odladěná a v lepší grafice. Pro PS Plus předplatitele je hra do 22.2. se slevou 10%. Pro milovníky deskových her neexistuje lepší hra pro virtuální realitu než je Demio. Zábavné tahové RPG, kde házíte kostkou, vykládáte karty a celé dobrodružství můžete projít jak sami, tak s partou kamarádů. Sám jsem s nákupem této hry pro PC VR otálel, ale po prvním zahrání jsem si tuto hru zamiloval. Příjemný je zvláště ten sociální aspekt, kdy s kamarádem na dálku můžete hrát poutavé dobrodružství s procedurálně generovanými dungeony. Předplatitelé PS Plus získají celkem velkou slevu na tuto hru, a to 20%. Platí samozřejmě pouze pro předobjednávky. No Man's Sky se dočká také své PSVR 2 verze. To, jestli bude hra podporovat crossplay, se zatím neví, ale tak nějak bych to očekával. Přece na PC je hodně hráčů, kteří No Man's Sky hrají ve VR a byla by škoda, kdyby si nemohli zahrát se svými kamarády, kteří budou mít hru na PSVR 2. Sleva je tady pro předplatitele PS Plus celkem velká, a to 25%. Rytmická hra ve stylu Johna Wicka, i tak by se dal popsat Pistol Whip. Vaše postava jde automaticky dopředu a vy se snažíte v rytmu hudby střílet a zneškodňovat své nepřátele, zatímco se snažíte vyhnout jejich kulkám. Jestli patříte mezi milovníky rytmických a akčních her současně, je tato hra pro vás. After the Fall je zombie akce od tvůrců Arizona Sunshine. I tentokrát můžete singleplayer projít v kooperaci s někým dalším a nebo se vrhnout do arény, kde se utkáte ve dvou týmech soupeřících mezi sebou. Přestože Arizona Sunshine mi sedla víc, After the Fall patří k těm povedenějším titulům. Velkou výhodu vidím právě v možné kooperaci s někým dalším, což jsem si i sám vyzkoušel. Oba díly Jurassic World Aftermath jsem si na Questu 2 užil. Byl to takový Alien Isolation, akorát že s dinosaury. Kompletní edice pro PSVR 2 bude obsahovat oba party a jestli máte pro strach uděláno, doporučuji vám tuto hru si zahrát. Sice má roztomilou grafiku, ale vše není na první pohled takové, jak se možná zdá, a ve druhém partu se střetnete tváří v tvář samotnému T-Rexovi. Akční adventura ze světa Star Wars, která vyšla exkluzivně pro Quest 2. V této edici najdete všechna možná dokoupitelná rozšíření. Stejně tak po grafické stránce by hra mohla vypadat lépe než na Questu 2, ale to uvidíme.
Survival hra v kreslené grafice, která je plně přizpůsobena ovládání pomocí VR kontrolerů. Budete probádávat mysteriózní svět plný nebezpečných zvířat, kdy bude záležet na vaší šikovnosti, jak daleko se dostanete. Fanoušci survival her, jako je Green Hell VR, by tento titul neměli minout. Hra vyšla jak na PC VR, tak samotný Quest 2 a nyní míří na PS VR 2. A tím se dostáváme k závěru, kdy toto video bylo věnováno opravdu hrám, které známe již z jiných virtuálních realit. I proto jsem musel vynechat mnou nejočekávanější hru, která je pouze pro PS VR 2 a tím je Horizon Call of the Mountain. Sám jsem sáhl po bundlu, který obsahuje už tuto hru, takže se už nemůžu dočkat, až mi dojde PS VR 2 spolu s touto hrou. A co vy? Koupíte si anebo jste si už předobjednali PS VR 2? Napište mi to do komentářů. Já si mimo jiné těším ještě na Resident Evil 8, který si také zahrají hned, jakmile to bude možné. Tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální reality.